Dobrý večer, vážení přátelé. Vidíte, dneska už musím říkat dobrý večer. Přednedávnem jsem říkal ještě dobré odpoledne a dneska už říkám dobrý večer, protože už máme venku tmu a když je tma, tak je večer. Dnešním hostem je náš kamarád a váš kamarád, skvělý chlap Ivan Kratochvíl. Ivane, vítej u nás opět ve studiu. Děkuji Beta. A dobrý večer. Tak, ano. To je reminiscence na naše setkání v ano. Sobotu ve Velké Dobré, kde jsem to úplně schválně, protože se tak hlásím. A tím začneme. Ivane, ty jsi pravidelným účastníkem našich setkání. Jak se ti líbí setkání s posluchači, s rodinou Svobodného rádia? No už je to, to je strašně, že se za mě děláš pamětníka. No tak to on to není, to bylo to po třetí. Musím přiznat, že postupně získávám přátele. No, tak jak se člověk vyvíjí, jak jde běh života, tak někteří lidé přicházejí do života, někteří odcházejí a já se musím pochlubit, že přes rádio ke mně přišli velmi, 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 velmi cenní lidé. A setkání k tomu možná i napomohlo. No samozřejmě, to osobní setkání dělá strašně moc. Strašně moc, ano, protože když znáš člověka po mailech nebo po SMS-kách nebo i po živých vstupech do toho vysílače, do toho vysílání, tak je to úplně něco jiného, než když seš tam s očí do očí a můžeš si s nimi popovídat. No, protože když se člověk koukne do očí, tak víc je to za člověka. Ano, ano, výborně. A poslední otázka, co se týče tohoto tématu. Bylo tam něco, co by si zlepšil? Nebo si myslíš, že to je dělaný tak kamarádsky, lidsky? Aspoň já to tak cítím, že to tak a chceme to tak dělat. Každé setkání bude jiné, musí být jiné, protože člověk se vyvíjí, společnost se vyvíjí a i když je to na, řekněme, historické místě, už jsme si tam zvykli, to nejdůležitější, co je, tak je ta otevřená lidská duše. Jo, ta přímost, to, že prostě ať člověk řekl, co řekl, tak byla z druhé strany, prostě bylo vidět ta snaha o pochopení, vstřícnost, no, jedním slovem prostě taková ta normální, slušná lidská láska. Atmosféra, ano. Tak teď se dostáváme teda k meritu našeho pořadu a nebudeme bavit jenom o něm, ale skončilo nám právě onu sobotu druhé kolo senátních voleb. Uhum. Já jsem už hovořil a dělali jsme analýzy těch komunálních voleb a prvních kola, ale jak na tebe působí výsledky toho druhého kola, kde v podstatě uspěly strany, kterých bych to nečekal, především teda lidovci, STAN. U ODS jsem to trochu čekal, ale lidovci a STAN. Jak si to vysvětluješ, že právě tyto dvě strany dostaly tolik senátorů? Kolik mám času? Kolik budeš mít? Dneska musím říct, že jsem strašně rád, že jsem na jaře nesehnal peníze na to, abych se zapojil do těchto senátorských voleb. Já jsem zvažoval, chtěl, nechtěl. Na jednu stranu mi byli říkali lidi, běž do toho, na druhou stranu říkám, to nemá tu cenu, pokud člověk nemá pořádnou podporu. Nakonec jsem to neudělal, protože jsem nesehnal peníze. Myslím si, že ta kampaň by stejně nestála za nic, protože nejsem přesvědčený o tom, že to je to místo, který bych měl dělat, že ten senát je to správné a jediné, k čemu by člověk měl směřovat. On to dobře řekl, pan prezident, teď nevím, kdy to bylo, myslím, že tenhle ten týden, když prohlásil, že nejlepší, jak vyhodnotit volby do senátu, je nedat jim peníze, aby zrušili sami sebe. Aby znal. Jo? Je to velmi rychlá zkratka, ale vemte si to. Žijeme v mediokratické společnosti. To znamená, že lidé, kteří si myslí, jako, že volbami něco ovlivní, jsou sami podvědomě 4 roky zpracovávání a ovlivňování, co si mají myslet. Lidi, jako jsou lidi, které jsem potkal na tom setkání, kteří použijí ještě vlastní mozek, kteří prostě jdou k jednotlivým problémům, rozebírají, to znamená dělají analytiku, pak si z toho dělají závěr, čiže syntetiku.
Což jsou věci, na které my jsme byli zvyklí a takhle by měl člověk fungovat, pokud chce, aby svět byl v pořádku, tak těch moc není. Většina lidí, bohužel, ať už pod jakoukoliv záminkou, tak se rozlídne, veme dokoukne, aha, tady o tom jsem něco slyšel, tak toho budu volit. To je naprosto špatný, protože to jsou vlastně ty lidi, kteří dělají to, k čemu je mainstream vede. A tím ti odpovídám na tu otázku, protože samozřejmě tyhle ty lidi jsou dlouhodobě vidění, dlouhodobě jsou propagováni, ať už v televizi, tak v rádiu, jako ty jediný, správný, vstřícný, jedinečný. A samozřejmě jsou za nimi taky peníze, takže mají svou mordu na billboardu, jak se zpívá v jedné písničce, no a to taky hraje roli. To, že dojde k systémové chybě a lidé se zpamatují a zvolí v nějakých volbách někoho, koho ten mainstream nechtěl, což byla volba pana prezidenta, což je například volba pana senátora Doubravy, že byl zvolený. To je taky systémová chyba. Ano, jo? Nebyl určen. Ten to obhájil. A ten to dokonce obhájil přes obrovskou antikampaň, která proti němu byla vedená. No. Takže to jsou ty takzvané výjimky potvrzující pravidlo. Prostě ty. A tohle to je vidět, že prostě ta Goebbelsovská propaganda, která byla dovedena do dokonalosti, že funguje, že opravdu to funguje v tom, ty zákony velkých čísel prostě jsou tady, prostě je to tak, no, ten svět takhle funguje a pokud si neuvědomíme, že je to nastaveno tímto způsobem a tím pádem nejsme schopni ty mechanismy, protože když je neznáme, nevidíme, tak nejsme schopni s nimi pracovat, tak pak se necháme jednoduše vodit za nos. Ale potěšily mě jenom dvě skutečnosti. První skutečnost, že nebyli do Senátu zvoleni ti nejhorší lidovci, tedy Bělobrádek a Herman, který se kamarádi ze Sudeťáky, už jsem chtěl říct Henleinovci, ale to je to tež v podstatě ze Sudeťáky, tak přece jenom ti lidé v těch jejich okrscích tam dali někoho jiného. A druhá skutečnost byla, že neuspěl ten pirát Michálek a místo něj tam byl člověk zkušený politik z ODS. Ivane, co říkáš tomu, ale že do čela Prahy jako primátor po naprosto zoufalé Krnáčové, která byla, to bylo něco příšerného, takže se tam cpe pirát Hřib a ten na otázku, že je politicky neskušený, protože nebyl žádné zastupitelské funkci zatím, tak říkal, a kdo vám to řekl? Já jsem přece sledoval ty zasedání magistrátu na internetu, tak já jsem zkušený politik. No, jak může ta Praha vypadat, když to vedou takovýhle lidi, kteří nemají zbla vědomostí a zkušeností se sakra těžké komunální politiky, notabene v hlavním městě republiky. Jak bys to okomentoval, toto chování a vůbec tu možnost, že takový naprosto neskušený člověk v politice by měl dělat primátora? Budu parafrázovat Jana Žižku, já na něho nenechám dopustit. Když podle jistých pramenů si pozdechl, řekl, já jsem měl tu Prahu vypálit. Ne, jako samozřejmě Praha, každé hlavní město je jiné než zbytek země, bohužel je to tak. Můžeme hledat různé objektivní, subjektivní důvody. Pražáci si zvolili, co chtěli. Prostě marihuana jim je přednější než zdravý vývoj jejich vlastních dětí, no protože oni jich většinou nemají, že jo. Ale. Takže proč by se to tím směrem měli nějak namáhat. No a tam ta masáž toho mainstreamu a ta závislost hlavně na Německu a na Spojených státech je tam výrazně vyšší. Jo? A to jsou lidé, kteří jsou takzvaně zaháčkovaní, to znamená jsou elitářství, že oni většinou
musí být už z titulu své pozice, řekněme, vděční těmhle těm neokonům, který ještě setrvačností tady vládnou. Když... No, já bych neřekl setrvačností, oni si tady vládnou. Oni vládnou. No. Ale jako z celosvětového hlediska už je to víceméně setrvačnosti Americe, tam se to mele. Ale tady u nás prostě tady to zase přijde se zpožděním. Takže je to jednoznačný. No, stačí si vzít toho nejmenovaného tlustého babiče, který prohlásil, no tak přestanu sedět, přestanu kouřit trávu před hospodou a začnu zasedat v tom, v radě? On je starostou. On je dokonce starosta. No mluvíš o tom, Pratkovi Novotnému. Ano. To je výsměch všem lidem a já se tím Řeporyjským divím. On, představ si, dneska jsem se dočetl, že on získal nejvíce preferencí a hned na to se nechal vyfotit s nahým pozadím. Nejenom jaký vystrkoval, ale v nějakých takových těch, víš, jak nosej ty gigolové, takový ty tanga minimum, jo, že tak se nechal vyfotit a u něj to působí obzvlášť teda pikantně při té jeho vizáži. No, a to bude starostou. Ale to bych chtělo v rámci toho, ty jsi mi připomněl mýho kamaráda a přítele Martina Zapletela, který tímto způsobem zastavil americký konvoj. Ano. A byl 2 roky popotahován a chtěli ho zavřít. Že by to chtělo taky trošku znepříjemnit život tím způsobem. Ale on se nechal vyfotit před nějakým domem a nezastavil americký konvoj a to je to podstatný. No ale tam se argumentovalo tím, že to, co ukazuje, že se na to nedá dívat. Jo, tak, jako. Tak na tohle to se taky nedalo dívat. Martin Zapletal aspoň je to chlap a není tlustej. Ano. Na rozdíl od toho. Na toho. Co se týče ještě toho, těch volek té Praze, tak my jsme viděli, jak Praha 4 roky fungovala pod primátorkou, která vůbec taky o tom neměla ani ponětí. Neudělalo se tam vůbec nic dobrého, v podstatě se nedělalo nic a pak se najednou zavřela celá Praha, takže dneska je jet po Praze, to je horor. To se nedá se tam zaparkovat prostě. Ano. Lidi, kteří jezdí z okolí, tak jsou prostě, to jsou lidi druhé kategorie, protože jsou nucený, když tam ráno přijíždějí do práce, tak parkovat takovým způsobem, že půlka z nich ví, že bude parkovat v rozporu s předpisy, ale prostě celý integrovaný systém je nastavený tak, že prostě to nejde. Záchytný parkoviště na kraji nejsou. Jo, takže je to děs a hrůza. No. Je to děs a hrůza. A to nemluvím o malých, řekněme, řemeslnících, kteří, protože jezdí v dodávkách, tak a všude modrá zóna, takže on, když pojede někam opravovat něco do bytu, tak v podstatě přijede o 4 ulice dál, a protože je v jiný Praze, než ve který bydlí, tak jo? Tam parkuje na ano, černo v podstatě. V podstatě na černo, ano. Měli jsme tady jednoho opraváře, který pracuje v Praze a ten přesně tohle to říkal, že on denně riskuje pokuty, protože on má bydliště na jedné Praze, nějak nevím, to číslo už si nepamatuju, ale dělá po celé Praze. Ano. A ty říkal, že naštěstí městský strážníci a policajti to tolerujou, protože to taky vědí, že to je nesmysl a přitom neexistuje nějaký poplatek, který by pro tyto řemeslníky platil po celé Praze. Na to neexistuje. On existuje, ale na to si nedošáhneš. To se pohybuje někde kolem 50-70 tisíc nebo kolik. To by ani neviděla. Je to zoufalé. Já jsem dneska, jenom tak na okraji, my jsme dneska museli jet do Prahy, protože jsme tam měli nějaké řízení vážné. A ta doprava hned, jak se sjelo z dálnice Karlovarské, tak se to tam zašprclo. Tam jsou tradiční fronty, jsou, jak se odboček Hornbachu, tam v Ruzini. A potom je vždycky plnej vypich, jo, ta velká křižovatka. A pak se to rozjede a když funguje Blanka, tak se jede normálně.
jenomže oni teď začali dělat dopoledne, už se to stalo po druhé, že do tunelu do Blanky svítí červené světlo. A nevím, se ho větrají podobně, jako to dělají, když jsme jezdili k moři, tak ty tunely se občas zavřely a větrali. Třeba hodinu jsme tam museli čekat. Mm-hmm. A nebo jestli tam nějaká nehoda, to člověk neví. Ale spíš to větrání, protože máš pravdu. Mně se takhle podařilo bloudit po Praze, vyjel jsem z tunelu dřív, než jsem měl a chtěl jsem tam najet zpátky a to najetí zpátky mi trvalo 15 minut. No, tak to si ještě dobře, my jsme toho ujeli, protože tam to stálo, my jsme tam stáli asi 20 minut a nehnulo se to. Tak jsem potom říkal, já to v obědu kolem Hradu a Jelení dolů tam. No a ještě jsme si libovali, jak Pohořelec byl volnej, ale přijeli jsme tam k do ty Jelení a tam to bylo zašprostě až dolů na Klárov. No, no nic, vrátíme se k tomu. Ivane, 28. října se ohlásila, že má být největší vojenská přehlídka od v podstatě převratu. Od 89. roku, protože pak se nedělali. Má tam být všechny druhy vojska, mají tam přelétávat vrtulníky, mají tam přelétávat Gripeny naše slavné a i dopravní vojenská letadla, to jsou ty z Parkánové kasa, ano. Ty letadla. No a měli by tam taky jezdit ty naše tanková vojska. Já jsem se nedověděl, abych se ti přiznal, jestli ty dva tanky našeho tankového vojska pojedou vedle sebe, nebo aby byla kolona další za sebou. Co říkáš na tohleto, že se bude dělat? Má tam být asi 1275 vojáků, se má zúčastnit. No, vzhledem k tomu, že máme v podstatě nějakých 3500 vojáků, jako opravdu vojáků, nemluvím o úřednících v uniformách, ano. Tak je to obrovská akce. Na to, co tady nám zbylo. Je pravda, že je to stoleté výročí a stoleté výročí prostě se musí nějakým způsobem oslavit. Když se dneska podíváš na magistrát pražský, tak zjistíš, že už zhruba rok jsou všechna náměstí obsazena. Je to... Někdo se bojí, aby si lidi prostě někde nesešli, takže jsou tam různé veselice, různé oslavné pochody, ale všechno je to KDU, ČSL, jo? A tyhle ty prostě ty správné strany, ano. Aby náhodou vlastencům nezbylo někde místo, kde by se mohli sejít a nedej bože začít demonstrovat a říkat pravdivá slova. To je jedna věc. Druhá věc, samozřejmě, blíží se válka. To víme všichni. Cpe se to do války, dneska probíhá... K tomu se dostaneme, ano. Já jsem, vyšlo minulý týden, na Sputniku jsem dával poznatky o tom, jak se opět přesouvají, ale už tak, aby se o tom moc nemluvilo, americká vojska přes naše a přes slovenské území. 3 dny na to vyšel nádherný článek na Sputniku, který je branej, řekněme, z toho politického hlediska, z toho širšího, to když tak si probereme. A musí se tak, jako nám prvních 15-20 let tloukali do hlavu, že armádu nepotřebujeme, že je zbytečná, tak teď zjistili, že potřebují naše území k vojenskému využití, to znamená, že zpětně si obyvatelstvo musí zvyknout na to, že tady budou běhat vojáci. Ovšem, nikoli vojáci, naši. Naši. Jo? Naše úloha je makat, držet hubu, chcípnout. Vojáky potřebujeme mít jiné, protože my jako vojáci jsme nepoužitelní, protože jsme příliš inteligentní a ptáme se jako... To je ve prospěch České republiky. Budeme se bránit nebo budeme někomu někam vyhrožovat? Mluvím samozřejmě o většinovém obyvatelstvu. Doufám, že mluvím o většinovém obyvatelstvu. Taky doufám. Takže je to postavený tímhle způsobem. Takže musíme si zvyknout, že tady prostě nějaká armáda bude. Tím se dávají dohromady tyhle ty dvě věci. Je třeba to stoleté výročí oslavit, takže proto armáda dělá maximum. Takže na jednu stranu pochvalu, že konečně
si uvědomují, že armáda je, by měly být vidět, ano, že je jednou z mocenských složek státu, že je to jedním ze základních atributů státu jako takového. Nicméně samozřejmě to, co ukáží, zapomeňte na přehlídky, které byly na Letný před 20, 50, 70 lety. Před 30 lety už dneska musíme říkat, před 20 lety už nebyly. No, to jsem řekl 20? A. Pardon. 30, 50, a, 70 a. lety, kdy opravdu, a tam šly útvary za odměnu, tam nešli jen tak někdo. Tady to prostě budou rádi, že to naplní. A hold, takže na jednu stranu ano, jsem rád, že se něco ukáže, aspoň si popláčeme nad tím, co nám ukáže. Aby to dopadlo tak, jako když jeli ty naše otečka hlídat před svobodnou Evropu, když se stěhovala do bývalého parlamentu a ani tam nedojeli. No jo, ale to byla chyba velení. Jo? To je tak, když někdo se dostane na funkci, sedí v křesle, přejazuje papíry z jedné strany stolu na druhou a v životě si na to nešáh. Protože vytáhnout techniku z uložení znamená na ní minimálně 2-3 dny makat. Uvízt do chodu, vyměnit všechny gumy, vyměnit maziva, protočit to, projet to a pak se to může použít. Ne, že z toho sundám mastný papír a vyjedu s tím. No to samozřejmě na prvních 50 kilometrech je 50% úmrtnost. To je normální, protože ty gumy jsou spuchřelý, baterky, když jsou někde 5 let uložený, tak taky nemají kapacitu. Prostě kdo s tím dělá, ví, co má dělat. Tady u toho jednoho, jenom tak pro zajímavost, tam se zadřelo palivové čerpadlo, no samozřejmě, protože... Nebylo namotané, to se maže tím palivem, ale protože tam to bylo prázdný bez nafty, no tak se to zadřelo. No to je jedno. Bylo to fópa, ale doufám, že se tohleto na té přelice nestane. A teď jsme u další té záležitosti a to je právě moje otázka, Ivane, v současné době probíhá nějaké cvičení s ukrajinskými vojáky, Sky Alliance, myslím, se to jmenuje, a cvičí tam společně Ukrajinci a NATO. Jak je to možné, že tohleto cvičení uskutečnilo, když Ukrajina není členem NATO? No, ono v podstatě nemusí být členem NATO. Pokud se Jihoafrická republika domluví s Českou republikou, že udělají společné cvičení, protože Jihoafričani touží vidět umění našich pilotů, tak se udělá společné cvičení, pokud je to politicky to vhodné. Samozřejmě tady ta pozice je jiná. Základním úkolem tady toho cvičení je, aby piloti se naučili lítat v daném prostředí, aby se naučili přistávat a startovat na letištích, které jsou tam rozmístěny, aby se naučili prostě orientovat podle vidu prostě tam v tom prostoru. Jo? U Ruska. Aby se naučili lítat z těch ukrajinských letišť, aby viděli, jenom koukne z okna a vidí, že tohleto letiště je zrovna letiště třeba Borispol u Kyjeva, tamhle to letiště vypadá takhle, jo, aby je měl ve voku, aby věděl, že na tomhle letišti je dráha 2-5, jo, na tom je to, aby se jim to dostalo do krve. Hmm. Aby nemuseli hledat a prasně se to učit a lítat naslepo. To je obrovský rozdíl. Takže to je hlavní úkol toho velkého cvičení. To znamená, s těmhletěma pilotama, kteří tam cvičí, můžeme počítat... Je to letecké cvičení. Je to letecké. Můžeme počítat, že oni budou působit zde, v tomhletom prostoru, v první fázi konfliktu. Ano? To jsou tyhle ty piloti. Teď jim jedno to SU-27 ukrajinské spadlo, piloti zahynuli. Nedozvěděl jsem se podrobnosti příčiny a na diskuzích se hned tam začali ti sluníčkáři křičet. No samozřejmě, když ty ukrajinské rachotiny se nevydržejí ve vzduchu
anebo jim sebral vzduch F-15, která proletěla blízko a takové věci. Ivane, ty máš informace o tom, jak ty simulované vzdušné souboje dopadaly. Tam se to dělá těmi fotokumulomety, nebo jak se to tam provádí? Ty simulované jednak, souboje. Samozřejmě, jednak se to dělá tím, že všechno je natáčeno, jak z palubní letadla. Z druhé strany všechno je snímáno radary, takže je nedávno ukazovali na briefingu na ministerstvu obrany Ruské federace, když jim sestřelili tu Tu-20. Ano, Il-20 to byla. Il-20. Tak ukazovali záběry z S-400. Ano. V podstatě tak, jak je to tam v paměti uloženo, takže takovýhle tyhle ty věci online, tyhle ty vlastně kosmické hry, řekněme, nebo počítačové hry, dneska už ta identifikace se provádí tímhletím způsobem, takže se to potom ve štábech vyhodnocuje tady podle toho. To je jedna věc. Jo? Pak samozřejmě každý ten kulomet, každá ta střela, to je všechno zaznamenáno, zaznamenávají se, protože ten pilot vlastně, co se týká ovládání těch palubních zbraní, tak to má na průhledovém displeji, co má na přilbě. Takže tohle to všechno se zaznamenává a potom se to zpětně vyhodnocuje. V podstatě ta objektivní kontrola dneska už se nedá ukecat, že já nevím, Ivan Ivanovič, protože byl dobrý komunista, tak se mu zlepší známka o jeden stupeň a Stěpan Stěpanovič, protože je to, nevidí si do úst, jo, tak mu snížíme jednu známku níž, přestože je lepší pilot. Ceně, tak tohle to už v podstatě nejde, protože tohle to všechno je zaznamenané, je to v počítači, takže ten lidský vliv už tam je minimální. Ale když už jsi mluvil o tom SU-27, tak nebudu samozřejmě předbíhat, nebyl jsem tam zatím objektivní, žádný data nejsou k dispozici. Nicméně to, co se ví z průběhu daného cvičení, tak Ukrajinci ukázali, že jsou velmi dobří piloti, kteří velmi dobře ruskou, potažmo sovětskou techniku ovládají, protože s těma sůčkama v podstatě všechny F-ka vymazali z oblohy. Jo? Protože oni simulovali jako nepřítele, což je logický, protože oni lítají na ruských nebo sovětských strojích většinou, ještě pořád. Takže oni v podstatě Američany smázli. S těmi F-16, F-15. No. Smázli z oblohy. Naši tam teda nejsou, no tak co by tam dělali s těma půjčenýma Gripenama, že jo? To by tam byly do počtu. Nicméně v podstatě je vidět, že prostě mají to prostředí v sobě, umějí lítat a ty éra mají opravdu v ruce. To, že jedno éro spadlo, pokud opravdu Nevíme, proč, teď vařím z vody, ale pokud oni chtěli opravdu ukázat, že jsou velký fréři a došlo k tomu, že se dostali do kolizní situace a pokud ti vyhodnotili, že je může být ohrožený, nevím, kde byli, jestli tam bylo nějaký sídlo dole. Že to centrum je asi 200 km od Kyjeva. No ale tam může být nějaký městečko. No, jo? To nevím, to, tam to nebylo. Protože pokud to mají i naši piloti prostě velkýma písmenama do hlavy, že pokud by ohrozili civilní obyvatelstvo, tak se nesmí odpálit dřív, dokud nenavede do prázdného prostoru. Prostě. Jo? A tam má na rozhodnutí zlomky vteřin. A zůstali tam oba. Zůstali tam oba, ano, ano. Já jsem nedávno připomněl si mi, že bylo velké cvičení ve Velké Británii a pozvali tam letku indických pilotů, kteří tam lítali na MIGách 29. To je těch, kterých se náš Kalousek zbavil. Ano. Jo, za jedenáct... Kuzakus, to byla perfektní kauf. Ano. Sokoly, jsou helikoptéry. Ano, helikoptéry, to je takový strašidílko, který se bojí lítat, když jsou mraky na obloze.
No, taky z 11 lítá jenom jeden a vylítli jenom dva, ten jeden se rozbil, takže lítal jenom jeden. Nicméně, podle výsledků byli američtí a angličtí odborníci šokovaní, a protože z 10 simulovaných vzdušných soubojů mezi, tam byly F-16 americké a těmi MiG-29, tak ty Indové, ty piloti, 7 těch vzdušných soubojů jako roje vyhráli tak, že v podstatě je vymazali z mapy, jak si říkal, z nebe. A byli z toho naprosto šokovaní. Takže tady se aspoň vidí a říkali to tím, že to je obratnější letadlo a já nevím, co ještě. A MiG 29 jsou poměrně starší než SU-27. No a když vezmeme, co dokážou ty SU-50, jak to předváděl ten ruský pilot, jméno si nepamatuju, ale je prý nejlepším pilotem na světě, tak na pařížských leteckých dnech, tak to bylo něco úžasného. On s tím letadlem, oni mu říkají Američani UFO, no, tak on s tím couval. Ano. No, tak se udělá taky. Takže to je tady to. Další otázka, prosím tebe, proč neustále provokujou toho ruského medvěda ty Američani především? Oni opravdu přemýšlí o tom, a teď to je ta velice závažná otázka, Ivane, podle tebe, domníváš se, že ti Američani skutečně vážně uvažují o válečném horkém konfliktu s Ruskou federací? Nebo jsou to jenom hrátky takové? To nejsou hrátky. Oni potřebují mít surovinovou základnu. Surovinovou základnu, která bude obsluhována dostatečně vzdělaným personálem, který nebude nic chtít, bude vděčný za to, že může makat na svého pánička a oni si budou s tím dělat, co chtějí. To je v podstatě ten prvotní základní problém. Obrovská surovinová základna Ruska, především na Sibiři, protože tam mají všechno. To znamená, s Rusama si můžeme dělat, co chceme, můžeme je uzavírat, jak chceme. Oni v podstatě zbytek světa nepotřebují. Oni tam mají všechno. Jo? Neexistuje prvek, který by tam nebyl. Druhá věc je, že tím, že ten zbytek světa to potřebuje, tak se to nějakým způsobem musí získat. Teď si vem, že Rus byl největší přítel Ameriky do té doby, dokud seděli na ministerstvech američtí poradci, když Jelcin skákal po Manhattanu, zpíval opilé písničky do mikrofonu a v podstatě jeho země byla řízena pomocí Amerikou napsané ústavy, pomocí v podstatě amerického velvyslanectví. Když si vemeš ty současné oligarchy ruský, který jsou, tak nikdo z nich se nedostal, řekněme, k lizu, jak se říká lidově, pokud mu na to nedalo palec americké velvyslanectví. To si vybíralo takový lidi, kteří jim budou samozřejmě poklonkovat a budou jim vděční. Kdo byl trošku vlastenec, nechci říct nacionalista, no tak ten prostě se k tomu nedostal. Jasně. Jo? Takže tím, že udělal Putin v uvozovkách tu chybu, že začal stavět Rusko zpátky z kolen na nohy, že to zase začal budovat jako suverénní stát, který má nějaké své potřeby a chce jednat s ostatními jako rovnocenný partner, tak se dopustil z jejich pohledu prostě neodpustitelné zločinu. A podle toho s ním musí být naloženo. Mimochodem, podle zatím nepotvrzených zpráv měla o víkendu proběhnout, měl v podstatě proběhnout převrat v Rusku. Nic jsem nečetl. No, proto říkám nepotvrzených zpráv, protože to nemám to z více pramenů. V podstatě střílelo se tam, to vím.
Střílet se tam střílelo. Tohleto cvičení je připraveno i s pozemníma vojskama, které dneska na té Ukrajině jsou. Zesílilo se ostřelování na Donbasu, takže ty tlaky jsou. V podstatě se to všechno vedlo k tomu, že pokud by se povedl palácový převrat, to znamená odstranění Putina, a nastoupil by někdo jiný, tak už by tam byli a už by to bylo. Jasně, protože v podstatě máme na to ještě měsíc, kdy se něco takového dá províst, potom už se musí počkat na jaro. Já si jenom pamatuju, že za Jelcina byla ruská armáda v totálním rozkladu. Totálním rozkladu. Vojáci nedostávali, cože nedostávali žolt, ale oni nedostávali ani potraviny a ani hygienické potřeby. Bylo to ještě horší. Prosím tě, ta společnost byla v takovým srabu, že tam neexistovala zákonnost. To znamená, kdo měl pistoli, ten byl šéf a ten určoval, co se smí a co se nesmí. A určoval to do té doby, než přišel jiný Ivan se samopalem, a který mu vysvětlil, že jeho zákony se budou tam dodržovat. A v této atmosféře Jelcinovského Ruska, jo, tak se kradlo i v armádě, protože vem si, že tenkrát profesor za vejplatu a za Sovětského svazu profesoři měli krásný vejplaty, tak najednou po té inflaci mu nestačilo ani na nájem to, co dostal. A ty oficíři byli v podobné situaci, takže tam se kradlo. Tam se rozprodával proviant, tam se prodávaly zbraně, tam prostě v Afghánistánu některý, přiznejme si to, prodávali i vlastní jednotky nepříteli. Protože tam ty měli babky, že? Ty měli dolarů, že nevěděli, co s nima, takže spousta těch možná, že jsou i mezi náma, tak tací, kteří prostě mají tohleto máslo na hlavě dneska, to jsou ty, co žijí tady po Čechách, ty Rusové, kteří moc to, tak někteří možná mají taky tohleto máslo na hlavě. Takzvaní velcí podnikatele, že přišli tím jedním způsobem prachu. A dneska utekli sem, protože tam vědí, že by jim mohl někdo se jich přijít zeptat, a co si dělal, když tady se v Afghánistánu tohle, co se dělal v roce 90, co se dělal v roce 93, jo? Mimochodem, když se vrátíme na konec druhé světové války, tak nejsem historik, ale studuju to z vojenského hlediska právě proto, protože ta doba je strašně podobná, tak protože ten začátek války, je tam příliš mnoho chyb ruské generality, když budu hodně slušnej. A podle mě Stalin umřel tak brzo proto, protože se začal ptát pánů, nebo tenkrát soudruhů, generálů a maršálů, a co si dělal, když jsem vydal směrnici číslo 01, že se má vyhlásit bojová pohotovost prvního sledu, a ona se nevyhlásila. Co si dělal, soudruhu generále? Kde jsi byl? Jakým způsobem si to zabezpečil? Takže ono v podstatě ty vojenský věrchnušce šlo v okejhák. Tak on je tam taky, tam dělal čistky, to je známe, proto já jsem teďka dělám tu, každou neděli mám pořád to druhé světové válce, budu to vzpomínat dost podrobně. Začal jsem samozřejmě nejdřív časovým sousledností, teď dokončuju východní frontu, tak tam on, Stalin, udělal ty čistky těsně před vypuknutím druhé světové války, začal v 38. roce a on vyměnil 78% důstojníků a generálů. Na počet to dělalo přes 43 tisíc. Jo? A ti, kteří byli dosazení, to byli především ti rychlokvašky, takový ty důstojnický, tak ty v těch prvních fázích války si vůbec nevěděli rady, jeděli z matky a byly tam organizační problémy a spojovací problémy a tak dále. A pak se teprve během toho prvního roku té války, ústupové války, tak se teprve naučili válčit. Krásně to bylo vidět na tankových soubojích, kdy ze začátku ti Němci jim dávali na frak a pak jim to všechno i s rukama vrátili u Kurska. Tam to bylo složitější. To, co říkáš, je pravda.
Na druhou stranu, přestože jich vyměnil tolik, tak zabránil tím, pravděpodobně podle těch informací, které vylezají dneska na povrch, zabránil tím vojenskému převratu, který ho měl smíst v začátcích války, čímž by Rusko bylo úplně vydáno na pospas. A Hitler opravdu šel, protože podle ekonomických analýz připravenosti Německa, Německo nebylo připraveno na válku s Ruskem. Oni tam šli s tím, že mají na druhé straně někoho, kdo jim s tím pomůže. Ano, kdy jim otevře dveře. A ty dveře se jim opravdu otevřely, protože ta první linie, která byla nejsilnější, kde byly nejzkušenější vojska, tak ty byly ty potkal začátek války ve spodkách. Myslíš, sovětská vojska. Sovětská vojska. Totálně, jo? Ano. A tam se nesplnila ta první, protože on vydal Stalin směrnici dva dny před začátkem války, že tyhle ty vojska prvolíniový se mají uvízt do plné bojové pohotovosti. To znamená, ty měli střílet. Ale oni se tam vůbec ani o tom nedověděli. Přesně, já jsem to říkal, ano. Jo? Oni se o tom nedověděli. To v podstatě, ten převrat tam vlastně jakoby začal a nedodělal se. Velitel letectva, celý tohle toho prvního území, ten spáchal sebevraždu, protože po něm Čeka šla. Tam po těch nemohla jít, protože tam už prostě šli, tam už šli ty Němci. Jo? Jinak ono, o Stalinovi se toho napovídalo tady hlavně hodně a já jsem tady čet už publikaci Stalin jinak. Nebyla to ruská publikace, ani sovětská publikace, byla to publikace, která byla přeložena z angličtiny, anglicky to napsal. A tam se citovaly výroky i Winstona Churchilla, který prohlásil, že Stalin je největší politik současné doby na světě a že si ho velice váží, a to i jako spojence i pozdějšího soupeře po začátku druhé světové války. To ještě říkal Frank Delano Roosevelt. A nejenom to Martin Eden, to byl minister zahraničí Spojených států Eden, tak ten o něm mluvil taky tak, ale to je už trošičku jiné téma, než jsme se chtěli dostat. Ne, ale já jsem tam zabrousil schválně, protože ta situace je jak přes kopírák dneska. Ano. Samozřejmě jsou tady trošku jiné reminiscence, my nejsme v úloze protektorátu, my už jsme spíš v úloze nebo v postavení, ve kterém jsme byli v Rakousku-Uhersku. I když z hlediska toho vojenského spíš teda ten protektorát, než to Rakousko-Uhersko. Ale co se týká myšlení lidí, aspoň těch mladých, tak to už je jednoznačný Rakousko-Uhersko. Prostě tady už jsme před národním obrozením, tady už se těžko dá mluvit o nějakém národním uvědomí. Ne, já už se dokonce nazývám, že ty alternativní média a to je jedno, jestli jsou rádia, nebo jestli to je psané, nebo jestli je to na webech, tak já je přirovnávám k počátku druhého kola národního obrození, protože když, a taky jsem o tom měl cyklus, ty první obrozenci, ti zbuzovali výsměch, pomluvy a zášť a já nevím, nenávist, no a oni se nevzdali. Ale ono to trvalo dlouho a byly tam tři takové etapy. V té první etapě ty obrozenci opravdu to byl hlas volajícího na poušti. No a nakonec se to přece jenom podařilo a já věřím, že se to podaří tady u nás. V současné době tedy. Kdybych to nevěřil, tak tady nesedím. Přesně tak, já věřím, že se lidé znova obrodí, protože to, co se děje s námi, to už nemá opravdu obdoby. A já bych řekl, že to přirovnání k protektorátu je naprosto trefné a přesné. A ono se dá říct ještě jiným slovem. Já si kolikrát připadám, že my jsme pro ten Západ pouhými koloniemi. My jsme kolonie Západu. My nemůžeme o sobě rozhodovat, protože politicky nás řídí nějaká Evropská komise, ano. Ekonomicky nás řídí německé nadnárodní koncerny, ano. A společensky nás
řídí Serešem ovlivňované neziskovky, které zasahují do televizí a rádií. Ano. Takže v podstatě to je klasická neokoloniální politika. A to jsi ještě zapomněl na kontrolní balík finanční, který přesto všechno drží ochranou ruku, kdyby náhodou jsme se někde vysmekli, tak by nás měli čím vzít kolebce. Přesně tak, to je, ano, je to tak. Takže to je zase k tomu, k výsledku těm volbám, je to takový pelmel, ale na závěr bych se chtěl ještě zeptat jednu věc. Ty jsi říkal, že se obnovují větší a větší útoky na Donbas. Ano. Ty jsi tam byl několikrát, máš informace, já mám poslední informaci, kterou jsem dostal na Facebooku od, mám ho v přátelích jednoho z toho Donbaska, tak on říkal, že tam opět začali střílet ti Minskem 2 zakázané těžké děla. Ano. Ano. Těžká děla, ty dělostřelectvo. Ne, to, proto jsem se o tom zmiňoval s tím pravděpodobným pokusem o převrat v Rusku. Jestli se o něm dovíme nebo nedovíme, to asi spíš nedovíme, jestli to tam srovnali včas. To s tím souvisí, protože ten tlak prostě tam musí být. Pokud má dojít k žhavé válce, tak oni potřebují se v první řadě dostat tady na to území. Z jednoho jednoduchého hlediska, teď zapomeneme na ekonomiku, z vojenského hlediska právě z důvodu dostřelu těle těch zbraní, o kterých mluvíš, na odpaliště mezikontinentálních strategických raket. Ano? Takže to je další krok, který je tam prostě potřeba udělat. To je jedno s druhým prostě. A k tomu ještě, protože to je jeden směr, tenhle ten Donbas, druhý směr je nahoře Pobaltí a Bělorusko, to směrem na Moskvu. A tam je velmi zajímavá informace v těch souvislostech, že Rusové přestali nebo omezili dodávku ropných produktů Bělorusku. Lukašenkovi. Protože Lukašenko, teď nevím, jestli je to 3-5 let zpátky, celé Bělorusko mělo spotřebu, kolik tam psali, nějakých 90 tisíc tun ročně. A v letošním roce už se dostali 40-násobně přes. Prostě oni z Ruska dostávají bezcelně, protože jsou bezcelní unie, a přeprodávají to především na Ukrajinu. Zjistilo se, že 40% spotřeby uhlovodíku na Ukrajině je z Běloruska. To znamená, v podstatě kradou to z Ruska. Tímhletím způsobem. Ale ono se o Lukašenkovi říkalo, jako, že on je přítel Ruska a ježi, v podstatě... On je přítel především vlastní kapsy. Jo? Oni ho Rusové potřebují, protože potřebují to území. Ale on je hrozně oblíbený, Lukašenko, na Bělorusku. Protože on to hraje na obě strany. On to furt hraje na obě dvě strany. Jo? A tím, jak Putin tak momentálně upevňuje, nebo snaží se upevňovat svoji moc, tak podle toho, když budeme věřit panu Pjakinovi, tak Lukašenko žije v tom, že jednou bude vládnout celému velkému Rusku. To je ten důvod, proč on se tam drží. Yeah. Jo, že mu to kdysi někdo slíbil. Že za tu dobu se změnila situace a změnily se věci, to už jako možná mu nedošlo, jo, panu Lukašenkovi. No to je zajímavé, protože já o tom, oni si počítají s tím i, oni se chtěli dost taky to cvičení, aby probíhalo na území Běloruska, ale on to nedovolil, takže to opravdu se cvičí, jiná cvičení jsou na pobaltských státech, tady to je na té Ukrajině a je to, jak se to přibližuje k tomu místu střetu Donbasu, ale o tom, že by se do toho zapojila běloruské nějaké ozbrojené složky, tam nebylo ani slovo. No, že Bělorusové jsou papírově na straně Ruska. Dělají společná vojenská cvičení. Nevím, nebyl jsem v Bělorusku, takže nemůžu říct jako osobní nějaké zkušenosti. Nicméně myslím si, že Bělorusové se cítí býti součástí toho ruského světa.
Ano, my jsme tady měli v rádiu pana Barabanová a on právě projížděl veškeré státy bývalého Sovětského svazu. A když jsem se ho ptal, který stát na něj udělal nejvyšší dojem, tak on jednoznačně řekl Bělorusko. Protože tam je velmi vysoká úroveň vzdělání, tam jsou opravdu ty vysoké školy běloruské, ty, kam se na ně hrabe vysoké školství tady u nás. No to vůbec. Za prvé, za druhé, je tam veliká úroveň lidí, v tom, on říká, že třeba v tom Minsku tam nevidíte žádné takové ty západňácké manýry, které se objevují občas v Moskvě a v jiných ruských městech, Petrohradu a tak dále. To tam nevidíte. A říkal, že v podstatě tam ti lidé jsou, když se s nimi bavil, tak jsou naprosto spokojení a tvrdí, že to je jenom díky Lukašenkovi, který měl přes 80% podpory nebo preferenci, abychom to řekli moderní terminologií. Jo, jenomže říkám, Lukašenko ten balancuje na ostří nože a přichází doba, kdy se bude muset chlapec rozhodnout, kam se přikloní. Co jsem to chtěl ještě říct, když jsme se bavili o té nešťastné události s tím ukrajinským letadlem. Ty jsi nebyl u letectva, ty jsi byl proti ním. Já jsem byl proti ním, ale rok jsem sloužil na letišti v Žadci, takže já jsem se šáhnul i na tohleto. Pustil do kokpitu, to jsem měl za odměnu, když jsem ukecal pány piloty, že mě tam vzali, což byl taky krásný zážitek, protože mě posadili na sedačku a první otázka byla, chceš vyhlídkový let, nebo se chceš pozvracet? Jasný. Ta otázka zní právě, tady máme u nás mainstreamu nadřazenost všeho amerického v 16, v 15. Jak by si srovnal ty SUčka, ty 27 s těmi 15, co tam měli údajně lítat? Tak to je spíš otázka pro Kolera, který to má papírově, má úplně zmáknutý a má na to... Koler v současné době je v Petrohradě, protože tam má nějakou přednášku. Takže ten to neřekne. No. Nicméně, říkám, podle těch zpráv, které mám k dispozici a jsou to důvěryhodné zdroje, tak tady se jim Ukrajinců povedlo je vymást. Normálně a tady ta informace je dostupná. Samozřejmě není dostupná zatím, jsem ji neviděl v angličtině, viděl jsem jenom v ruštině. Jo? Z několika zdrojů. Ano. Což samozřejmě Rusové tohle velice rádi pustili do světa, což je pochopitelný. Nicméně řekněme si, že i Sýrii, když se podíváme na Sýrii, tak Rusové svými stroji vlastně vyčistili ten vzduch. Aha. Tam díky té specifické poloze, že je to blízko moře, tak tam Izraelci řádili do té doby, než jim to vysvětlili 400, který tam dali, a těma 300, který dali Syřanům, aby náhodou v tom nebyli namočení oni, aby to nepřerostlo ve větší konflikt. Takže ty současné stroje ruské jsou na velmi vysoké úrovni. Oni byli vždycky. To prostě tam ta přetahovaná těch amerických a ruských strojů vždycky každou chvíli tahal pilku někdo jiný. Pokud to vemu z toho hlediska, tak můžeme říct, že dejme tomu, že Boeing a tyhle to je to tam Dynamic Electric a Lockheed, tyhle ty firmy trošku zaspali na vavřínech, protože říkali, Rusko je na kolenou, proč bychom se honili. Ano. Když to Rusové oprášili svoje projekty, které zkoušeli a tím, že museli jít na to jinak, tak prostě přicházeli s konstrukčními řešeními, které prostě jsou neotřelí a pomohli jim dosáhnout těch úspěchů. Tohle to tvrdí v americkém tisku senátor Ron Paul, nebo kongresmen, já teďka nevím,
myslím, že kongresmen, senátorem je Craig Robertson, a ten tvrdil, že v současné době jsou Rusové, co se týče nejnovějších technologií vojenských, takže jsou mnohem, mnohem dál než Američani, kteří 20 let zaspali. Přesně tak to tam popsal. Takže uvidíme, no ale přesto oni tam pořád provokují. Ale teď na závěr bychom se mohli zmínit ještě o něčem příjemnějším. Ivane, jak se díváš na situaci, kdy v našem školství, ty jsi taky působil jako pedagog jeden čas, kdy v našem školství se má zavádět v rámci GDPR a ne, číslování dětí. Že by se, podobně jako to bylo ve Vtlinci, jako to měli na těch, na předlochtích vytetované, že jo, na koncentrácích, tak, že by se, aby se nemuseli oslovovat děti Maruško, Pepíčku, tak se bude oslovovat 70, 35. Co tomu říkáš? Je to ještě vůbec... Je to nelidské. Evropa a je to lidskost. Je to nelidské. Tohle to je útok na tu nejzákladnější podstatu člověka jako bytosti člověka. Ať se to veme z náboženského nebo jakéhokoliv jiného pohledu, člověk, když se narodí, dostane jméno. To jméno je, s ním jde od kolébky a formuje ho. Je jeho, je to součást jeho bytosti. Pokud někomu vememe jméno, což to dělali v koncentračních táborech, proč tam brali těm lidem jména? Protože jim brali jejich identitu, jejich osobnost, jejich jedinečnost, jejich lidskost. Lidskost. No? Dělali z nich prostě kus masa. Bez duše, bez ducha, bez všeho prostě. Pokud si má člověk vážit sám sebe, tak první, co je, je, že se stotožňuje s tím jménem. Toto jméno ho charakterizuje, to je moje, to jsem já. Já jsem Ivan. Ať se to někomu líbí nebo ne, můžou mi nadávat do rusáku a já nevím co všeho. Bez ohledu na to, jestli jsem nebo nejsem. Jsem prostě Ivan, jsem takhle od narození a jsem to já. Tak jako ty seš Vladimír. Jo? To je prostě, to seš ty. To je ta osobnost, to je to jedinečné, co sem přinášíš do toho světa sám sebou. A tohle to vzít, to je horší, jako říznout ruku. Přesně tak je to. A co proti tomu dělat? Oni se proti tomu teda bouří se proti tomu, ale každopádně ta Evropská komise a ta je jenom poslušný vykonovatel, tak oni chtějí totálně zničit lidskost. Představ si, co říkáš tomu, že já jsem někde četl, že už je identifikováno 25 pohlaví. Já teda znám pohlaví mužské, ženské, a pak jsou ještě hermafroditi, jo, a pak jsou lidi, kteří jsou svým způsobem nemocní a cítí se třeba v mužském těle jako ženská nebo naopak, ale 25, no já jsem tam nebyli popsaný všechny, jo, ale je to něco neskutečného. A no, navíc oni od malinka dětem, od školky těm dětem cpou do hlavy, že si může zvolit pohlaví, jaké bude chtít. No protože ten, co si zvolí pohlaví motýlek, protože nenajde pohlaví kytičku, tak nebude opilovat a tím pádem nebude mít potomstvo. Přesně tak. To je to jenom přesně dělané. Zeptejme se, kde tyhle ty kraviny jsou propagovány. Pouze v Evropě a ve Spojených státech u bílé části obyvatelstva. Ano, to je likvidace bílé rasy. Bílé rasy. Ano, je to tak. Budeme si o tom povídat ještě o přestávce. Teďka koukám, že máme po 21. hodině, takže my si, vážení přátelé, dáme odpočinek a hodinky písniček a potom budeme pokračovat. A vy budete moci Ivanovi Kratochvílovi psát SMSky a volat na telefonní číslo 731 720 756, ale to jako obvykle až po přestávce. Takže na 4 hodinky se s vámi loučíme. A máme po přestávce a já ještě jednou vítám Ivana Kratochvíla. Ivane, vítej ještě jednou. Děkuju, dobrý večer.
a vítám i vás, vážení posluchači. Dobrý večer ještě jednou. Než dám místo vám, jinak telefon s číslem do studia Beta 731-720-756 je zapnutý, takže už je tady připraven pro vás. Ivane, teď jsem se o přestávce dozvěděl. Přečetl jsem si, že v chrámě svatého Víta měl kázání kardinál Duka. A protože se postavil za pana monsignora Píďhu, je na něj podané trestní oznámení skupinou nějakých ženských, ano, ženské lobby, tak jedna z těch aktivistek tam přišla, slečená do podprsenky s trnovou korunou a protestovala proti panu Dukovi i proti panu Píhovi. Umíš si představit, že by se něco podobného stalo třeba v Saúdské Arábii v mešitě? Ne. Je to prostě dekadence, tady na tom, jak šíleným způsobem vidět, do jaké společnosti jsme před 30 lety nic netuše vlezli, prostě... Vycinkali jsme si tohleto. No to je... Bylo nám naslibováno něco jiného, než co byla realita. Řekněme si to otevřeně. Tohle to je pád říše římské a modlím se, aby prostě nás, kteří jsme k tomu přišli jak slepí houslím, aby se to prostě dotklo co nejméně. Nicméně, Vladimíre, ještě můžu, uhnul bych z vážného tématu. Ano. Pro ty příznivce rádia, kteří byli v sobotu na setkání Svobodného rádia, tak mám pro ně velmi závažnou informaci. Právě jsem dojet poslední kousek dortu. Já jsem to viděl ještě jeden. Ty jsem dojel taky. Tady aspoň vidíte, vážení posluchači, že my jsme dostali část dortu jako malých a potom dostali jsme dort s emblemem Svobodného rádia, krásně udělaný od Leoše Buckého. Leošovi Buckému za to děkujeme. A my se bratrsky dělíme se svými přáteli a hosty. Takže Ivan je toho názorným příkladem. Ano. Tak a teď je mu tedy vaše dotazy nebo připomínky. Tady je první SMS-ka. Zdravím vás oba a přidám něco do debaty. Když mluvím s mladěchy, kteří jsou proti rusky vypláchnutí, tak si jich ptám, jestli by šli střílet na osvoboditele. Potom se ptám, jestli by stříleli do našich chlapů, kteří by přešli na ruskou stranu. Na to mi většinou neodpoví, ale doufám, že jim něco dojde. Milan. Tak co k tomu názoru pana Milana, který tam byl taky, jestli je to on, tak co na to říkáš? Oni si to neumějí tohleto ještě představit. Jo? Oni žijí v internetovém světě, kde prostě postavičky padají a obžívají a nic se neděje a realita života jim uniká. Je třeba používat opravdu tvrdé, jednoznačné argumenty a nutit je, aby přemýšleli, protože oni celý život v podstatě jenom využívají nějakých práv a drží se nějakých postulátů a mají ten domeček z karet nějakým způsobem poslepován, ale pokud jim ho zboříte, tak budete nenáviděn. To je normální. Když, jo, to je ten, kdo ukáže pravdu, tak je nenáviděn, protože zbořil ten krásný, vytvořený domeček karet, ve kterým ten člověk žil. Prostě propíchla se ta bublina. Takže on si na to musí bohužel přijít sám. Ale když si na to přijde sám, tak pak aspoň mu to v té hlavě... A někteří na to nepřijdou. No, jinak, co se týče toho střílení kamaráda nebo Čecha na Čecha, tak já jsem napsal tu knížku Osud legionáře o mém dědovi. A tam v jedné té kapitole jsem se rozepisoval o tom, co mi hodně podrobně vyprávěl. Takže on děda byl narukoval v roce 14 na ruskou frontu. Při prvním nočním průzkumu, kde byl průzkumník, přeběhla celá jejich rota, nebo útok to byl, noční útok, přeběhla celá rota na ruskou stranu. Byl v Gulagu, potom tam se přidal k francouzským legionářům.
A v bitvě, pobočná bitva, nebo vedlejší bitva u Verdénu se jmenovala bitva u Koňaku, tak tam šli na noční průzkum do té nepřátelské linie a narazili na proti nepřátelský průzkum. Vypuklo mezi tím bombardování, oni se skosovali a najednou proti sobě s puškami stáli jedni v modrých uniformách, tedy Francouzi, a druhý v těch šedých, a to byli ty Rakušané a Němci. A ten jeden z těch tří dědových spolubojovníků, dědovi říkal, a je to v prdeli. A najednou ti ostatní naproti, ti, tak bylo jich víc, sklonili pušky a říkali, vy jste Češi. No jsme, no my taky přece na sebe nebudeme střílet. A bylo to opravdu tak, jak to děda vyprávěl. A nakonec říkal, že takovýchto případů, kdy proti sobě šli Češi v uniformách Rakouska a Uherska a francouzských legionářů, takže pokud se poznali, že to jsou Češi, tak proti sobě nebojovali. Buď se nechali zajmout, a nebo se zkrátka rozešli a nebojovali proti sobě. A tohle to je argument, který by měli ti mladí lidé vědět, že tehdy před 100 lety, před více jak 100 lety, máme 2018 a tohle to bylo, co děda vyprávěl, to bylo o rok předtím, tak že už tehdy měli ti lidé v sobě ten pocit sounáležitosti tak k národu. To je v tom svědomí, v tom srdíčku, co člověk má a co se projeví až v okamžiku, kdy dojde na lámání chleba. Nefunguje to automaticky, musí to opravdu, ale lidi, kteří jsou vlastenci, kteří jsou přímí, laskaví, jsou správně vychovaní, tak prostě ten pocit u toho srdíčka mají a prostě ano. Oni se zachovají jako lidi. Ano, jinak celá ta knížka je možná si zakoupit za nějaký pakatel jako audiokniha a já si myslím, že to hodně vypovídá o tom, jak ti lidé s nadšením šli a neváhali by položit za tu naši vlast vznikající, to ještě nebyla, ale už se připravovala, tak děda vždycky říkal, jednou nám profesor Masaryk vyprávěl, jak budeme mít vlastní zemi, kde si budeme vládnout sami a bude se mluvit jenom česky. Nemusím se učit povinnou úřední němčinu. A pro tento pocit jsme šli do války. A to byli lidé, kteří vůbec se nenazývali vlastenci. Oni si říkali, my jsme Češi, můj děda byl Moravan, on se narodil v Lovčičkách, v moravském výsce Lovčičky. Tak a ti, kdo viděli ten vlak legionářů, tak tam mého dědu mohli vidět na fotce, protože tam je taky je tam vyfocené a má tam oni materiály, jsou tam. Takže tito lidé se nenazývali vlastenci. Tito lidé se nazývali Čechy, Moravany, Slezany, ale i Slováky. A Ivane, ještě jedna věc. Co říkáš tomu, když před 100 lety, 28. října to bude 100 let, kdy vznikla Československá republika, tak součástí tehdejší Československé republiky byla i Podkarpatská Rus. Ano. Představ si, že ani jednou nebyli k výročí a k takovému velkému stoletému výročí nebyl pozván ani jeden představitel Rusínů, jejichž prarodiče žili v Československu a mnozí z nich umí ještě do dneška třetí generace česky. Ani jeden Rusín nebyl pozván na oslavy 100 let výročí vzniku republiky. Co tomu říká? Že je to svinstvo. Otázka, kdo tohleto organizuje. Protože co já vím, tak pan prezident Zeman, jak Michala Ťaska, tak i teď jsem zapomněl, jak se jmenuje ten druhý, normálně vzal k sobě na hrad, protože to jsou představitelé Rusínů, kteří tady žijí. Ano, který tady. A váží si jich a má s nimi jako dobré vztahy. Ano, ano, jo, ano. Takže
to, co samozřejmě to někdo organizuje. Ano, že? Já nevím, kde to organizoval. Ale je to svinstvo, protože tyhle ty lidi k nám patří. Notabene je jich tady spousta, těle těch Karpatců. Ano, protože oni se... A oni se cítí jako Češi. Ale cítí se jako Češi, přesně tak jako volnější Češi. Tak. A co říkáš ještě, než dám prostor dalšímu SMS-kovému posluchači, co říkáš tomu, že tehdejší ministr vnitra, Zelinář Chovanec, nedal azyl volinským Čechům, asi 30 volinským Čechům odmítl dát politický azyl a museli odjet zpátky na Ukrajinu, protože dneska je to součást Ukrajiny, kde se právě proti těm Čechům, tedy jinorodcům, provádí genocida. A nedali jim, byli to Češi, mluvili česky, no. A nedali jim právo azylu. No, protože kdo je utlačuje? Utlačuje je halická soldateska, pohrobci Bandery, takže což jsou pro naši takzvanou elitu, prostě partneři a kamarádi a mají to prostě nařízený. Strašný věc, co se tady prostě děje. Prostě oni zradějí vlastní lidi. Aspoň vidíme, že prostě to, co se tváří jako naši představitelé, tak s náma vůbec nesoucití. Oni sem nepatří prostě. Tak máme tady Frantu Kavrnu. Zdravím, Franto. No, dobrý večer, tady Franta Kavrna. Já vás zdravím, pane Kapale. Zdravím i vašeho hosta dnešního. Dobrý večer. Vypadlo to. Franta nám vypad, šáhnul tam. Franta nám vypad, takže jestli nás vám to posloucháte, tak zavolejte ještě jednou. Tak já zatím mám další SMSku. Dobrý den, kde se dají nalézt ty dokumenty o začátku války se Sovětským svazem a Stalinovi a jeho možném svrhnutí? To je dost zajímavé. Robert Skladna. Robert, jestli umíte rusky, tak je to na YouTube. Dá se to dohledat na YouTube, ale teď jsem, zapomněl, jak se ten profesor, jak toho mám moc, jak se ten profesor jmenuje. Každopádně to určitě není od Pěkina, je to od někoho jiného. Jo? Ale je to v ruštině, je to na YouTube. Jsou to přednášky právě o začátcích velké vlastenecké války. A o tom existuje knížka potom, scéna z druhé světové války, a to jsou ty věci, co předcházely politické, diplomatické, a tam se o tom píše taky. Napsal to kolektiv ruských a myslím, že amerických historiků. Já tu knížku jsem sehnal, dostal jsem ji od někoho. Uh-huh. Je to velice zajímavé a tak tam se to píše o tom Stalinovi v podobném stylu. A říkám, nejsou to ruští, jenom byli to i američtí historikové. Ono to pomalinku vychází. Tak teď je tady Franta Kavrna znova. Tak Franto, teď to snad nevypadne. Prosím. Doufám. Tak já zdravím i vás, pane Kratochvíle. Protože nejsem asi moc známý, tak se přihlásím. Já jsem ten, co vám při odchodu v sobotu říkal něco jako nazdar armádo. Dobře. A mám dotaz. Když jde o tu sebeobranu pro ty, co nemají zbrojní průkaz, tak se mluvilo o perkusních zbraních, ano. Ale co mi řeknete o flobertkách? Já to položím, aby nebrali kredit. Děkuji, mějte se krásně. Tak. No, co se týká, to jsme probírali v sobotu, co se týká, je spousta zbraní, které nepodléhají podle zákona registraci jakožto zbraně. To jsou jednak perkusní zbraně, pak jsou to zbraně, které byly vyrobeny do roku, teď abych nekecal, 1870. 90. 90. Myslím, že 1890 říkal Koller. Plus ty flobertky, tam v podstatě patří taky, musí tam, tam se to váže krážím a to... Ne, tam se to váže na ústěvou rychlost. A flobertky jsou udělané tak, že jsou tam v podstatě v té spalovací komoře udělané díry, že ten tlak té prachové nádrže vychází ven, aby nebyl tak, protože jsou povolený zákonem flobertky s ústěvou silou 7,6 joulů. Čísla, já si nepamatuju. Ale
To je takový plivátko, že to dostřelí tak 3 metry a v podstatě to vůbec neublíží. Když si vezmeme, že taková klasická vzduchovka Slavie, tak ta má tu energii ústěvou 16 těch džaulů. Takže ty flobertky jsou udělané v podstatě jenom na takové zastrašování, ale jako účinná zbraň to vůbec není. V tomto směru spíš bych použil samostříl, neboli kuši. Neboli kuši, ale perkusní revolvery jsou nejlepší. Jinak tady Iveta nám píše, ten ruský profesor, že se jmenoval Furzov. Je to možný, nevím. Když je tam přednáška, protože Iveta sleduje ty věci, tak je tam přednáška o tom Stalinovi, je to na YouTube, v ruštině a profesor Furzov. Takže to je pro dodatek pro jo. Roberta Skladna. Děkuji, Ivetko. Tak dáme mu další SMSku. Další telefon tady máme, tak ho vezmeme. Dobrý večer, stište si prosím rádio. Aby nás to narušil. Zdravím, pane Kapalí, pana vašeho hosta, pana Kratochvíla. Dobrý Volá večer. Volám Milan Petrohradu. Zdravíme, Milané. Já shodou okolností, já jsem se teď vrátil, já jsem cestoval Litva, Lotyšsko, Estonsko, Bělorusko. Tak jsem vám chtěl jenom potvrdit, že to Bělorusko je pravda, že doopravdy ten Lukašenko tam udělal pořádek, ale neuvěřitelné. To kdybyste viděli, tak to jsem vám jenom chtěl potvrdit. To jsme rádi, jinak, prosím? Říkám, že jsme rádi, děkujem. A co se týče vlastenectví, já jsem vám jenom chtěl říct, že já sám mě k tomu přivedl táta. Všechno je v rodině. Můj táta byl teda taky voják, možná, že ho znáte. Byl útek jako mladý kluk do Buzluku, tam pak se Soborou šel osvobozovat naši republiku, tak ty základy, to mám všechno od otce. Takže všechno tohle to je v rodině, já si myslím to vlastenectví a ta výchova, takže to všechno. Máte 100% pravdu, ta rodina je nenahraditelná, proto taky se nám ji snaží zničit. Ano, ano. Já jenom dotaz, pane Milane, vy teď ale voláte přímo z Petrohradu podle čísla, že jo? Ano, já volám z Petrohradu. Takže z Petrohradu ve středních Čechách, ale z Petrohradu tam na severu. Sankt Petersburgu. Z Petersburgu, ano. Ano, ano. Já jsem si jenom tak teď zavzpomínám, my jsme si hrozně vytrpěli, protože táta v 68. se postavil proti vstupu ruských vojsk a pod 72. ho vyhodili. No tak umíste si představit, co to bylo pro rodinu, no. Jasně, znám. Nenaš nemohl najít práci, prostě já jsem se nemohl dostat na školu a až potom po 90. to zase vrátili všechno. Hodnost a to, takže nemáme to teď lehký, ale držím vám palce, rád vás poslouchám. Děkujeme vás. A nejsem sám teda, já to tady samozřejmě kamarádi a tady všichni jsme tady připojení na Svobodný rádio. Takže vám moc děkujeme. Moc vám děkujeme do Sankt Petersburgu. Díky, naschle. Naschlenou. A až budeme končit, tak já zase pustím písničku právě o Sankt Petersburgu od Jarka Nohavici. Souhlasíte? Aha. Bude to pro vás. Souhlasím, akorát možná nemohl byste mě nebo dobře. Já jsem si chtěl promluvit s panem Kratochvílem o mým otci, možná, že se znají. Já vám jenom řeknu takovou historku zajímavost, proč ho vyhodili. Když přišli Rusové, můj táta byl dělostřelec, já jsem jinak z Jičína původně, a když se táta dozvěděl, on byl na střelbách zrovna s kanonama, to se střílelo těma asfaltovýma nebo cvičím to. A na protějším kopci byli Poláci.
Pane Milane, no. Prosím vás, hodně nám se volí lidi. Napište mi SMSku se jménem, já to dám Ivanovi a on vám napíše, jestli tatínka zná nebo tak, jo? To, aby to nebylo takhle veřejně, jo? Jo. A ne, ale tu historku vám řeknu. A za co tátu vyhodili. No a když táta dozvěděl, že naproti Šimkopci jsou Rusové a Poláci, tak dal rozkaz, aby přivezli ostrý. A po roce, to si představte, a já jsem to dozvěděl od jeho kamarádů. Po dvou letech to na někdo prásknul a šlo to potom rychle. Tak jasný. Držím vám palce, jenom se vám takhle jenom chtěl zpestit. Jasný. Večer. Děkuju, naschránu. Děkuju, naschle. Tak to, jak si říká, ano, poznávám tě, jasná. Jasná. Tady prosíláme Milena z Blanska. Dobrý večer, pánové. Chtěl bych se zeptat pana Kratochvíla, zda umí komunikovat v arabštině. A doporučilo by nám základy arabštiny Milena Blansko. No, co se týká arabštiny, jsem na tom hůř jak s němčinou. V němčině znám pouze nejzákladnější slovíčka. Nieder, auf a hände hoch. Máte pravdu, budu si v tomto směru muset doplnit své vzdělání. A já jenom řeknu to, co jsem říkal už na setkání v Dobré, že pesimista se učí arabsky, optimista se učí anglicky a realista se učí střílet. Tak, to pro paní Milenu, vemu další telefonát, jestli se mi to podaří. Tak, dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapele a pane Kratochvíle, Pavel Valenta. Já bych měl takový zvláštní dotaz. Dneska vlastně bylo hlasovaný na Slovensku, v slovenském parlamentu, ohledně antislovakistického zákona. Protože oni tam mají strašné problémy. V současné době jim tam chce poslanec Danko protlačit antisemický zákon, tak z ludové strany naše Slovensko od Kotleby udělali takový kontrát návrh, že vytvořili antislovenský zákon, že vlastně všichni, kdo se vyjadřují proti Slovákům a tak dále, by měli být pohnaní před soud. Samozřejmě, že všechny jako pronárodně stavěné strany v programu to tak mají, tak se vyslovili proti. Jo? kromě toho jediného Kotleby a jeho strany, tak všichni komplet proti. A já jsem se chtěl zeptat, jestli si pan Kratochvíl myslí, jestli by nemělo de facto být i nějaký antičechistický zákon, protože dneska to začíná být na vzestupu tyhle ty protičeský, protinárodní snahy nebo zaměření a všichni plivou na češtví a na národní prostě uvědomění, tak všichni hážou na to bláto, ale myslím si, že by to mělo být ošetření zákonem. Tak jestli se tam Kratochvíl myslí, jestli by tohle to šlo parlamentu nějak protlačit, i když, no, nevím. A pak jsem se chtěl zeptat, vy jste asi, já jsem neslyšel úplně celou tu relaci před hodinou, ale vy jste říkal něco v tom smyslu, že na Rusko se chystá válka, ale když si vzpomenu několik relací zpětně, tak jste říkal, že válka s Ruskem nebude. Pokud si to teda dobře pamatuju. Ano, to se pamatujete dobře, protože to bylo na základě projevu a informací od Donalda Trumpa. Aha. To byl ten okamžik po setkání Putin-Trump, kdy jsem se vrátil z Donbasu a kde i lidi, kteří tam dennodenně jsou v podstatě na mušce kohosi, tak byli přesvědčeni o tom, že ta válka nebude. Já v duši, v koutku duše doufám, že opravdu nebude, ano. Ale bohužel ty tlaky těch, kteří tu válku chtějí rozpoutat, pořád jsou silní a ty tlaky pořád ještě prostě neustupují. Viz cvičení NATO a ukrajinské armády teď na Ukrajině. Bohužel i predikce generálního štábu Ruské federace
je taková, že toto nebezpečí se blíží kolem 90% až do roku 20. Jo, takže ještě máme v podstatě 2 roky, kdy ta válka je v podstatě nevyhnutelná, když to řekneme na ty procenta. Mimochodem, já tohle to už vykřikuju 3 roky. Jo? Takže jakoby všechno dělají proto, aby ta válka byla. Ano. Jo? Rozumím ano, správně. Ano. Dělá se všechno, aby ta válka byla, aby byla na ruském území a na území Evropy. Jako počítají s tou válkou i tady, jako na území Evropské unie? Ano. No samozřejmě. Ano. Aha. Tak to, jediný, co zatím drží to, že není, je to, že oni v každém případě nechtějí, aby ta válka zasáhla na území Spojených států. A protože tohle to nejsou schopní s dostatečně vysokou pravděpodobností zabezpečit, proto ta válka ještě nebyla. A hlavně kvůli postojům Donalda Trumpa, který sice tvrdí, že za novičok může Putin, ale to jsou jenom takové retorické úlitby, ale přitom on sám moc dobře ví a snaží se, aby to, tu válku brzdil, ty je sáby. A dokonce teď se začala houpat židle nad ministrem obrany Mattisem. Uh-huh. Jo, tak uvidíme. Ale po té schůzce Trumpa s Putinem to vypadalo velice nadějně. A teď zpátky k těm zákonům. Prosím vás, vy se koukáte na zákony z pohledu normálního, slušného občana, který chce žít ve spořádaném státě a kdy ví, že pokud lidi se k sobě budou chovat čestně a slušně, tak budou i čestně a slušně žít. Bohužel to tak není. Ten zákon by nikdy neprošel. I kdyby prošel, nikdy by ho nikdo nerealizoval. Máme branný zákon, ve kterém je stanoveno, z ústavy dáno, jak má vypadat armáda, že tady má se připravovat braně obyvatelstvo. My nemáme žádný dneska nástroj na to, aby chlapi mohli se mobilizovat. Nejsou prostě. Jo? A to je vlastně porušení ústavy, který se porušuje 30 let, kde není žalobce, není soudce. No a ještě jsem chtěl vás upozornit, včera jsem poslouchal Infovojnu, tak v úplně začátku v archivu si to, když tak můžete vytáhnout, tam povídá jeden pán v Anglii, jak to probíhá v současné době a s Tommy Robinsonem a tak dále. A docela mě překvapilo, že tam jako říkal o tom, že tam mají nějakého muslimského, to není starosta, ale nějaký dohlížitel na islámský právo. Ale ne, ono se to nejmenuje jako islámský právo, ale na dodržování islámských, prostě, že se nebudou na muslimy nic dovolovat nikdo. Tak to mě jako překvapilo v té Anglii, že už je to tak rozjetý, že je to... Anglie už je v podstatě islamizovaná. Ano, Anglie bude první stát, kde se vyhlásí chalifát. Pravděpodobně ano. Tak smutně říkám nashledanou. Nashledanou, naslyšenou. Tak já teď vemu ještě další SMSky. Dobrý den, můj tip. Ukrajina zahájí pozemní útok na Donbas a USA to bude krýt ze vzduchu. Lze odhadnout podle logistických přesunů. Kdy? Ptá se Jiří. Už se o to snaží Ukrajina v podstatě od doby, kdy se ujmul moci Petr Porošenko. Nicméně zatím z různých důvodů k tomu nedošlo, to je na další rozbor. Přece jenom Ukrajinci přes veškerou masivní rétoriku a vymývání mozků ještě, aspoň si myslím, ve většinové obyvatelstvu nestratili půd sebezáchovy, což se projevilo například v loňském roce, kdy pravoslavná církev udělala pochody, prosebné pochody za mír a tyhle ty poutě se zúčastnili 100 000 lidí. Ano, bylo to ze dvou proudů, ano. Mimochodem, důsledkem tady toho, řekněme, politického kroku, že tolik lidí si nepřeje válku na Ukrajině, je důsledek toho, že dneska je roztříštěná pravoslavná církev na Ukrajině, kdy Američani přitlačili, dali krk, ta nůž na krk
konstantinopolskému patriarchovi, žijícímu teda v Istanbulu. V Istanbulu, ty jsou tam obklíčený muslimama, no. Tam jsou v podstatě, když si usmyslejí muslimové, tak jim zavřou vodu, zavřou elektriku, takže ty jsou tam v takovémhle pokojíčku, tak ty prohlásili, v podstatě rozdělili tu církev. No, oni povolili ukrajinské pravoslavné círky o samostatnost a nepodléhání moskevskému patriarchátu. No, ono je to složitější, protože na kyjevský patriarcha Onufrij, ten stále tvrdí, že on ten moskevský patriarchát uznává. Oni si tam našli jinýho biskupa, který postavili do čela, postavili za něj samopalníky z pravého sektoru, začali vyhánět lidi z kostelů, kde kněz řekl, že on je za Onufrijem, podpalovali kostely, vyháněli kláštery, mimochodem, co byly na setkání páni biskupové. Ty to zažili na vlastní kůži. Ty to zažili na vlastní kůži, že do kláštera vlítli chlapi se samopalama. Ještě, ale to je nové. Teď nedávno, minulý týden. To je důsledek toho, co se tam dělo. Co se tam děje. Jo? Takže oni teď v podstatě jakoby to legalizovali, tohleto. Je to největší roztržka vůbec křesťanské církve za poslední tisíce. No, ale je dělána na hlavních samopalů. Je dělána na hlavních samopalů a navíc se musíme mít pořád na mysli, že ten byzantský patriarcha, já nevím, jestli se jmenuje Bartoloměj, myslím, nevím, tak že sídlí v tom Istanbulu a tam je to samozřejmě samý muslim. Ale je to opravdu to je špatná věc. Budeme o tom mluvit v příštím pořadu s biskupy. Výborně, ale jestli to můžu zavřít, tak ještě dokonce pravoslavný patriarcha českých zemí a Slovenska, vladyka Rastislav, se postavil proti tady tomu rozboji. A on nebyl on svržen? Rastislav, to je současný. Tam je. Aha. Tak máme tady další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, tady je Jana z Mýtku. Já vás zdravím, pane Kapale, posluchače, vašeho hosta. A já mám jednoduchou otázku, jakou vlastně hraje roli Merklová, nebo říkat paní, protože ta si tenhle titul ani nezaslouží. Jakou roli hraje Německo v tom, že je to teda výhled té války, zda pozitivní nebo negativní roli, to je všechno. Děkuji vám, já budu poslouchat přes rádio. Děkuji za tu otázku. Kdybych já si pamatoval jména. 5 let zpátky byl v Americe, je to na internetu v angličtině, já si nespomínu, jak se ten chlap jmenuje, kde se rozebíraly právě tyhle ty geopolitické otázky a kdy ten vysoký představitel Ameriky řekl jednoznačně, že nesmí dovolit sjednocení Německa s Ruskem, protože německá síla ekonomická a její potenciál technologický, protože oni v podstatě vysáli nás, Slováky, Poláky, to všechno se koncentruje v Německu, ve spojení s Ruskem je pro Ameriku nepřijatelné, protože to může hegemonii Ameriky ohrozit, ať už se k ním Čína přidá nebo nepřidá. Já si teď za Boha nemohu vzpomenout, jak on se jmenuje. No, ale to je v podstatě už známý velice dlouho, že Angela Merklová je jenom loutka, která plní příkazy a na druhou stranu je známo, že vůdčí silou Evropské unie, hlavně kvůli ekonomické síle, je Německo. A co se týče toho potenciálního konfliktu mezi Spojenými státy, potažmo NATO a Ruskem, tak podle mýho názoru a podle toho, jak jsem se tady bavil s Martinem Kollerem, tak Německo by významnou roli nehrálo, protože by bylo součástí evropského válčiště a samozřejmě by tam začaly padat ty bomby první. A ještě jedna poznámka. Německý Bundeswehr je
podle informací, které včera potvrdili pan Petr Hampl, v takovém stavu, že a podle Martina Kollera, tam z 10 tanků jede jeden. Ostatní jsou v tak... Undesel je ve velmi špatném stavu, takže s tím se příliš nepočítá, ale počítá se s tím, že by byla Evropa rozsakrovaná a proto jsou ty hrátky teď tady. Nicméně Bundeswehr je platforma, jak dostat ty islámský nájezdníky do evropské uniformy. Jo? A vyhnat je potom, jakožto píší vojsky, puter. Na Ruskou. Nešli v první vlně. V první vlně by hnali nás. Ano, ano. Jo? Protože oni potřebují, aby se v první řadě vyvraždili Slované mezi sebou. Slovo, ano, jsem v té americká doktrina Steel Rose, kde se hovoří o první vlně 70 tisíc Čechů a Poláků, Slováků, 70 tisíc v prvních 48 hodinách války a vůbec tam v té doktríně není zabezpečená logistika návratu. Přesně tak. Tady nám píše Robert Skladna, že už toho profesora Furzova má, takže ruštinu neúplně není problém. Takže jsme se trefili, výborně. Takže díky Ivetce. Tak další SMSka, tady je dotaz. Dobrý večer, pánové. Před 3 týdny jsme byli prostřednictvím jedné severočeské agentury na oslavách 100 let Československa v Užgorodu na zakarpatské Ukrajině. Kromě vystoupení nás, umělců, si mohli návštěvníci zakoupit české speciality. Knedlo, zelo, řízky, guláš a tak dále. Kromě toho asi 7 českých pivovarů točilo skvělé pivo. Nádherná atmosféra, kterou neskazilo ani čekání na hranici 9 hodin, což paradoxně zapříčinili maďarští laxní pohraničníci. Tuto informaci poslal Pepa z Formavy. No, výborně. Tak to jsem krásná rád. Krásná zpráva, pozitivní. Já jsem rád, protože já jsem dostal taky informace o tom, a už jsme se o tom s Ivanem bavili, že ti Rusíni se cítí velmi dotčení, že se oficiálně na stoleté výročí zapomnělo. Doufám, že to prezident Zeman napraví. Tak jo, tak to je zpráva pro tebe, tu ti potom předám. No. A tady máme ještě další SMS-ku. Bylo to 200 škol, ale v celé republice, tedy nejen v Praze, jak jsem říkával. Tak a tady taky tam ještě byla paní Liana Lorencová, ale už taky není poslankyně. Uh-huh. Píše jakýsi pan Friedman. Tak děkujeme za informaci, beru další telefon a Pepa ze severu. Tak zdravím, Pepo. Dobrý večer. Všechny oba dva ve studiu, dobrý večer, vážení přátelé, vážený pane Kapale, vážený pane Kratochvíle. Děkujeme a pozdrav i synům. Ano. Ano, ty už spí ráno do školy. Dobře. Máme večerku už. To je dobře. Ano. Souhlasím, krásný večer, nahradil jste i pana Kollera chybějícího. Ten právě dneska je už v Petěrburgu. Ano, ano, vyšel jsem. A když se zeptat, nebo zeptat, dneska taková potěšující zpráva pro mě teda, že na týku, že do 20 let bude u S-700 a tam už nezvítne tady ani letadlo. Takže to je technologie ruská, což mě dneska potěšilo. Tak jestli k tomu ještě pak něco dáte a poslouchám a děkuji za krásný večer. A pozdravuju posluchače Svobodného a tím tak přeji taky krásný večer. Děkujeme. Dobrou noc. Dobrou noc. Takže v podstatě Pepa neměl žádnou otázku. Tak se podíváme. Každopádně je třeba ale mu poděkovat za to, jak vychovává svoje děti, ano. Protože takhle si představuju, že to je budoucnost, pro kterou člověk je ochoten dělat všechno. Tady máme dotaz od Mileny. Zdali máš, že zdali si myslíš, že bude Ukrajina zatažena do války? Samotná Ukrajina. No samozřejmě, protože Ukrajina to je v podstatě Donbas,
který je dneska ten takzvaně separatistický, tak bylo průmyslové ocelové srdce Ruska. To bylo jedno z pěti nejrozvinutějších před stolety území technologicky a do dneška hraje obrovskou roli. Ukrajina sama o sobě byla před tím, než tam došlo k těm převratům, v podstatě průmyslově rozvinutou zemí s ekonomickým potenciálem srovnatelným s Francií. To, že z ní dneska banánová republika na úrovni někde tamhle africký země, to je prostě důsledek toho bačování, který tam je. A tam je ještě pořád obrovský potenciál v těch lidech. Dobře, lidi mají momentálně vymetený mozky, zaplavený propagandou, ale s tím se dá pracovat, ale tam jsou ty lidi pořád ještě lidi vzdělaní, jsou to lidi, kteří dokážou myslet, takže jsou to Slované, takže oni půjdou jako první s těma, jak Vladimír říkal, s těma cirka 70 tisíc Čechů, Slováků, nebo kolik tam v té první vlně. 70 tisíc Čechů a Slováků. Ale 70 tisíc není první vlna. Ta první vlna bude mít do milionu lidí. Ne, to součástí první vlny, ano. Bude 70 tisíc. A ten zbytek budou Ukrajinci a Poláci a Litevci, ano, a tohle. Ano, ano. Toto budou všechno. Oni potřebují vylikvidovat tenhle ten genofond. Jo? Máme tady Jendu Slupavy, tak Jendo, už můžeš hovořit, já tě zdravím. Jo, já zprve jsem vás chtěl také pozdravit, jak tebe Vladimíra, tak i pana Kratochvíla. Celý pořad poslouchám s velkým zájmem a zase je to vynikající, je to zase dobré. Otázky moc nemám, protože většinou těch otázek, co jsem by měl já, tak tam už bylo zodpovězeno. No, takže moc jako víc nemám, akorát se vás chtěl jako pozdravit a těším se zase na další pořad, nebo teďka bude další pořad, potom bude ten záznam z toho našeho setkání, tak se už na to moc těším a budu dneska poslouchat pořad. No. Jo, dobře. To bude dávat Ivetka ve dvou dílech. Jo. Ano. A jinak zdravím všechny posluchače, všechny mé přátelé, a i ti, co mě třeba neznají, a hlavně i ti, co mě znají. No. Tak jo, mějte se hezky, bude moc hodinu už, budete končit za chvíličku. A díky za pořad. Naschle. Naschle. Ahoj. Tak to byl Jenda z Opavy. Já se podívám, jestli tady ještě, ne, kromě tří telefonátů, tady SMSka není, tak úplně na závěr bych se Ivana zeptal já tedy. Ivane, nebudeme se bavit o té situaci teďka na té Ukrajině s tím cvičením nic, ale Ivane, myslíš si, že stoleté výročí vzniku Československa má význam, když víme, že to dílo Masaryka, Štefánika a dalších mužů Října takzvaných už téměř 30 let neexistuje? Má. Je to naše historie. Je to součástí nás jako osobností, nás jako národa. A přestože ten stav je takový, jako je, přesto je nutno o něm mluvit. I za nejtemnější rekatolizace po bělohorské si lidé vykládali kralickou Bibli a historky, nebo to, co se přenášelo z otce na syna o husitech. Ano, ano. Nezapomeňme, je to součást nás, je to v nás a je třeba to předávat našim mladým, ať už to bude jakkoliv zkreslené, protože žijeme v přítomnosti, ale to, jakou budeme mít budoucnost, to vyplývá z toho, jak známe a jak se dokážeme poučit z naší minulosti. Je to vždycky tak a já bych ještě úplně poslední věc. Já jsem velice těžce nesl rozpad Československa a já jsem se celý život a do té doby a v podstatě to bylo víc než polovina života, tak jsem se považoval za Čechoslováka a říkám, dnes jsem to velice těžce. Kdyby bylo bývalo referendum o rozpadnutí republiky, tak bych hlasoval proti rozpadnutí Československa. Na druhou stranu se tě zeptám, Ivane,
Byl bys, jako jsou tady někteří aktivisté, já nevím, jak bych to jinak nazval, aktivisté, kteří tvrdí, že bychom se měli opět spojit, že nikdy ČSFR nebylo rozděleno. Kdyby to přišlo, ono to nepřijde, ale kdyby to přišlo na politický stůl, jak by si se díval na opětovné spojení Čechů a Slováků do jednoho unitárního státu? Je to můj sen. Já už bych proto nehlasoval. Československo v prvorepublikových hranicích, to zná včetně Podkarpatské Rusy, je přesně to, co Evropa potřebuje. Já se obávám, Ivane, že po téměř 30 letech by to už nedělalo dobrotu, nehledě na to, že bychom upírali opět Slovákům právo mít samostatný stát. Já neříkám, že je to můj sen. Samozřejmě, že pokud by k něčemu takovému došlo, tak to nebudu dělat bodákama. Ano, to by musel být souhlas. Musel by to být souhlas. Ale i Slováci dokážou pochopit, že jako Československo jsme byli významným hráčem. Oni jako Slovensko, my jako Česká republika, v podstatě ve světovém měřítku nehráme vůbec žádnou roli. Němci nás považují už v podstatě za jeden součást jednou zemskou zemí Německé spolkové republiky. Ano, no. Takže v podstatě je to konec nás jako národa i Slováků jako národa. Přestože je to paradox, ale slovenské národní obrození bylo opisováno z českého národního obrození. Ono bylo současně. Ono bylo trošku později. No, to ani bych neřekl, protože někteří Slováci obrozenci působili v Čechách a působili hned za začátku. To chci říct, že oni pak přišli jako z Prahy to, takže ta provázenost je tady obrovská. Je tady, no, ale... Jo? A jestli to bude mít formu federace, já nevím čeho, o tom nemluvím, ale navenek, pokud by to byl jeden stát, je to přesně to, co bychom potřebovali. To je můj osobní názor. Je pravda, že já jsem Čechoslovák. Já jsem se tak čistil taky. Některé ale... děti se mi narodily na Slovensku, některé děti se mi narodily v Čechách. Pro mě je to pořád jedna země. Já to beru taky tak, ale teď se musíme taky zeptat Slováků. A podle Slováků... Nejenom Slováků, musíme se zeptat i Čechů. No samozřejmě, to je plný, musíme se zeptat i těch Karpatců. Ano, ale vím o tom, že příliš mnoho Slováků o tom nechce ani slyšet. A hovoří o tom jedna taková historka, když jsem se ptal jednoho slovenského kolegy, jestli by bylo možné, aby na Slovensku byl premiérem etablovaný Čech, tak on mi řekl, u nás by Čech nedělal ani vrátníka. Takže tam to je, já osobně si myslím, že už by to po těch letech dobrotu nedělalo, Ivane. V tomhle tom s tebou nesouhlasím, ale jsem rád, že mohu s tebou nesouhlasit. Samozřejmě, každý máme na to jiný názor. Já bych radši... Vycházíme každý z jiného pohledu. Ale já bych byl radši, kdyby se to nikdy nerozpadlo. To by byl úplně nejradši. Ale mám takový dojem, že za tu dobu už by to spojení muselo být násilné a toho já se bojím. Takže fajn. Pánové a dámy, posluchači vážení, to bylo dnešní povídání s Ivanem Kratochvílem a já jsem přesvědčen o tom, že Ivan Kratochvílu se tady zase brzy objeví, protože jeho pořady s ním jsou vždycky takovým příjemným povídáním. O, děkuji. A posluchačům, jak vidíte, tak se taky líbí. Takže Ivane, děkuji, že jsi přijel, že jsi si na nás udělal čas a přeji ti, aby se ti v životě všech dařilo tak, jak si sám přeješ. Ježi, to by byla paráda. Takže to by bylo dneska všechno. Díky moc. A příjemnou dobrou noc. Tak, já se s vámi taky loučím a protože jsem slíbil panu Milanu z Sankt Petersburgu písničku Petersburg od Jaromíra Nohavici, tak tady je pro něj. Dobrou noc.